Řeheč na Jičínsku má zhruba 20 stavení. V některých žijí lidé trvale, jinde jsou chalupáři. Všichni ale řeší stejný problém. Nedostatek pitné vody. Bez kupované balené se neobejdou. Z balíky vodu určitě ne, určitě ne, protože tohle pitná voda není. To není ani na praní prádla, na mytí nádobí, na nic, to je tak maximálně na toaletu. Při současném suchu vypadala voda ve zdejších studních v posledních dnech takhle. I její použití jako vody užitkové není bez problémů. Na praní, ale musíme si dávat chlor do studny, protože jinak bych měla všechno rezavý. Hodně věcí jsem si tu zničila teda než jsem na to přišla. Já jsem říkal starostovi, jestli to takhle půjde dál, tak budete muset navážet cisterny, to se nedá jinak. Řeč patří pod Ulibice, které se snaží o stavbu vodovodu. Projekt je ve fázi hotové projektové dokumentace a podání žádosti o stavební povolení. Problémem jsou finance. Dovést sem vodovod znamená protažení řadu o necelý kilometr a půl. Náklady vycházejí asi na 5 milionů korun. I při využití programů s dotační spoluúčastí si investice Ulibice nemohou dovolit. Ty se pohybují na úrovni 70%, což i těch 30% pro nás. Za spolučastí je poměrně zásah do rozpočtu. Lidem ale už dochází trpělivost. Dlouhodobé sucho jejich potíže stále zhoršuje. Chtějí najít zastání na vyšších místech. A oni tady těm satelitním obcím takový, že by se k ním chovali zrovna nejlíp, to se nic nedá. Pomohlo by nám určitě dotační titul někde ve výši 90-95%. Asi jiné řešení. V této chvíli nevidíme. Ona je tady ještě jedna možnost z krajského úřadu získat další do, část dotace, aby nám pomohl prostě tohleto realizovat. Natrvalo teda bydle tady s touhle vodou, je to hrozný. Zřízení veřejného vodovodu v Řehči bylo v loni zaneseno do výhledového plánu rozvoje vodovodu a kanalizací Královéhradeckého kraje. Zdejší lidé by rádi změnili tento výhled na plán aktuální. Víra Huffmanová, televize V1.